Lady Gaga se nechala slyšet, že je na čase zvolnit a trošku si odpočinout. Jinými slovy, dá si nějaký čas pauzu, ale to samozřejmě platí až poté, co odjede na plánované turné, které končí v prosinci. Avril Lavigne se po 3 letech objevila na pódiu, a to po boku svého ex-manžela Cheda z kapely Nickelback. Původně se šla jenom podívat na jejich koncert a nakonec si s kapelou zaspívala jejich největší hitovku Rockstar. Liam Payne na otázku, jak by pojmenoval svoji loď, bez váhání odpověděl Cheryl, protože mu jiné ženské jméno na mysl prostě nepřipadá. Tihle dva jsou prostě sladcí jak z cukrkandlu. Ve čtvrtek vypustil Zayn Malik do světa nový singl a teď oznámil, že druhá deska je v podstatě hotová a vyjde velmi, velmi brzy. Konkrétní datum ale neřekl, ale prý to bude během několika měsíců. My tipujeme, že předvánoční trh to zcela jistě jistí. Fifth Harmony bez jakéhokoliv proma a teasingu v pátek zveřejnili nový klip k písničce Deliver jako poděkování nejvěrnějším fanouškům. A jestli vám zpěvy chvílemi připomínají Mariah Carey, tak je to záměr a podsta právě téhle zpěvačce.